Tak, máme za sebou 9-kilometrový závod Predator Drill na Klínovci. A jak už vlastně destinace říká, je to sezdovka, je to velký stoupání, kde se běhové pasáže strašně rychle měnily, když jsou krysí turistice. Bylo to náročné, pomalý stoupání, dlouhý, únavný, rychlý zběhy, proložený nějakýma překážkama, kreativníma, nádhernýma, pracovalo se v terénu. Při zběhu jsme potom zkusili kluzavku, která byla hodně náročná, nebo spíš hodně nebezpečná pro některé lidi, některé lidi se báli. Pak kilometrový stoupání řekce byla hodně studená, ale výborná. No, třetí místo dneska bohužel, a Sandro bohu dík, jsme zdraví, nic se mi nestalo, druhé místo mi uteklo o 2 vteřiny, takže já si nestěžuju a zítra zkusím zase utočit na bednu a snad se nám to povede. Snad bude takový počasí jako dneska. Yeah.